pojď. Tak Věruška, jede už? Já tě nefotím, pojď. Tak co děláš? Poukaž se do foťáku. No to musíš dělat. Je to super, jako když to natáčí. Kameru, víš? Chtěl jsem si koukat na fotky. Vylezeš dneska? Ani ty boty ti nepomohly. Kačko, udělej fotky. Kačka, musíš stromeček. Takhle. Ona má nový způsob. Ona má klekeček, ne stromeček. Jak stromeček? Klekáneček. Výborně. Jo, jsem první. No, jsi poslední. Ha ha ha.